Ale na podzim se derby povedlo, můžete to brát v sobotu jako takovou inspiraci? Jednoznačně, určitě na to chceme navázat a derby se vyhrává týmovým skvělým odhodlaným výkonem a to musí být pro nás imperativ pro tenhle zápas a nic jiného nám úspěšný výsledek nepřinese. Ty jsi zažil derby zápasu nespočet s obou stran, jak tento zápas vnímáš? No jako výjimečný zápas, já myslím, že je to nejdůležitější zápas v lize a mám obrovskou úctu k tradicím, takže 279. derby je určitě něco, co je potřeba vyzdvihnout a jsem rád, že můžu být účastníkem a že jsem několik derby už zažil. Spartu trénuje trenér Lavička, se kterým se dobře znáte. Hecovali jste se nějak před zápasem? To ne, já si pana Lavičku moc vážím a zažili jsme společně krásné chvilky, ale to, že před zápasem i po zápase si podáme ruku a máme k sobě veliký respekt, neznamená, že na hřišti nebudeme nesmířitelní rivalové a já jenom doufám, že se nám právě povede tak, jak to bylo na podzim a všichni si pamatujeme tu skvělou atmosféru, která vedenu byla a na to chceme navázat, aby jsme mohli být všichni hrdí, že jsme slávisté a že jsme derby vyhráli a že jsme zase králové Prahy, takže určitě chceme navázat na výsledek nejenom náš, ale i hokejistů, kdy prostě tenhle rok derby jsou naše, takže já chci vyzvat všechny fanoušky, ať prostě jdou do zápase s tím, že derby bude naše. A nejenom váš, ani hokejistů a hlavně většiny mládežnických týmů v Slavii. Tak určitě, zatím se nám docela dařilo, takže chceme na to navázat. A půjde se na zápas podívat i Kai? No to asi ne, tak má jiný starosti, ale zatím je moc hodný a dělá rodičům neuvěřitelnou radost, takže jsme moc šťastní, že ho máme, ale na zápas to zatím není.